Jaroslav Kubera byl dlouhých 24 let starostou a následně primátorem města Teplice. Celkem 20 let strávil také jako senátor za tento obvod, z toho poslední dva roky byl dokonce předsedou senátu, a tudíž druhým nejvyšším ústavním činitelem České republiky. Nečekaně zemřel letos 20. ledna poté, kdy se mu v kanceláři udělalo nevolno. A měsíc po jeho smrti se náhle, v předvečer volby nového předsedy senátu, jakoby náhodou, vynořil tzv. Výhružný dopis z čínské ambasády. Taky alespoň označil deník N ve svém článku z 21. února 2020. Velvyslanec Lee Kuberovi před více než měsícem napsal, že pokud navštíví Tchaj-wan, české podniky za to budou platit. Podle nového předsedy horní komory Miloše Vystrčila je to vyhrožování a zásah do české suverenity. O další měsíc a něco později, 1. dubna, přinesl deník N další senzační zprávu. Čínský dopis Kuberovi si vyžádal hrad. Kancelář prezidenta republiky si od čínské strany vyžádala informace, jak bude reagovat, když předseda senátu pojede na Tchaj-wan, popsal zdroj deníku N. Že vznik dopisu skutečně inicioval hrad, potvrdili celkem tři velmi dobře informovaní lidé z diplomacie, okolí premiéra i z blízkosti čínské ambasády. Následně se okolo této spekulace strhla mediální bouře, na které se snažila zviditelnit celá řada politiků. Novým předsedou senátu Milošem Vystrčilem počínaje, přes věčného kandidáta na prezidenta Pavla Fischera, až po předsedu STANu Víta Rakušana. Pojďme se nyní podívat, jak to bylo doopravdy. Tak tady je ten dokument, jehož kopii dostal Jaroslav Kubera během novoročního oběda tří nejvyšších ústavních činitelů 15. ledna letošního roku. Jak vidíte, je to jedna strana A4. Na hlavičkovém papíru čínské ambasády se dvěma razítky. Jedno je razítko velvyslanectví Čínské lidové republiky a druhé je razítko podatelny kanceláře prezidenta republiky, podle kterého tam byl tento dokument doručen 13. ledna letošního roku. Předně se nejedná o žádný dopis panu Kuberovi. Dokument mu není adresován a dokonce není ani podepsán. Je to jednoduché politické stanovisko Čínské republiky, nemá číslované strany a ani zde není vidět, že by k němu byly původně přišité nějaké přílohy. Je to jen jedna A4. Z podoby dokumentu je zřejmé, že neexistují žádné další stránky, jak podivně spekuluje pan Rakušan. Na tomto stanovisku není nic překvapujícího. Stejný postup zvolili i Spojené státy americké, když Česko varovali před zavedením digitální daně. Jen se o tom tolik nemluví. Čína v něm pouze říká, že považuje Tchaj-wan za integrální součást svého území, že si na něm nepřeje návštěvy, které by mohly vyvolávat dojem, že se jedná o samostatný stát, a vyjadřuje přání, aby tuto návštěvu pan Kubera neuskutečnil. Tuto pozici Čína drží desítky let a pan Kubera o ní věděl minimálně od března roku 19. A znovu se to dozvěděl v říjnu 2019 na setkání nejvyšších ústavních činitelů. Když se podíváte do médií, mluvil o možných důsledcích své cesty od samotného začátku, kdy o ní začal uvažovat. Ničím, co bylo v tomto dokumentu, tak nemohl být překvapen. O tom, že pojede na Tchaj-wan, začal Jaroslav Kubera poprvé hovořit v loňském roce, konkrétně v březnu 2019. Reakce na tento záměr byla z čínské strany i ze strany vlády a prezidenta České republiky okamžitá a negativní, včetně upozornění na možné důsledky pro české firmy a jejich zástupce. Česká republika, stejně jako Evropská unie nebo Spojené státy americké, uznává politiku jednotné Číny. Tchaj-wan jako samostatný stát neuznává žádná světová velmoc, žádný evropský stát. Návštěva tohoto ostrova druhým nejvyšším ústavním činitelem členského státu Evropské unie by proto byla z obou stran vnímána jako státní návštěva navozující dojem, že Tchaj-wan je samostatným uznaným státem. Návštěva tak vysoce postaveného ústavního činitele kterékoliv země, nejenom Evropské unie, na Tchaj-wan je absolutně nestandardní záležitostí. Já pokud vím, a dělali jsme si poměrně podrobné rešerše, ze států Evropské unie navštívil Tchaj-wan oficiálně pouze jeden představitel, to byl předseda belgického senátu v roce 2019 v květnu na velmi krátkou návštěvu, bez jakékoliv delegace, bez jakéhokoliv doprovodu, jenom s ním měl šéf jeho protokolu. A v podstatě toto bylo z té čínské strany vnímáno jako velmi až nepřátelské gesto. My jsme si dělali poměrně podrobné rešerše právě těch stykových kontaktů právě s uvažovanou, v souvislosti s uvažovanou cestou pana předsedy Kubery na úrovni právě vysokých státních představitelů, a ať to byly státy, jako jsou Spojené státy, Německo, Francie, Itálie, nikdy kromě té jedné jediné výjimky
a toho belgického předsedy Senátu se na této úrovni žádná taková cesta neuskutečnila. Co se čínské reakce týče, málo se ví, že v podstatě Čína nikdy neuznala Tchaj-wan a respektive neví se to, že ani Tchaj-wan není uznávaným subjektem mezinárodního práva. Diplomatické styky s Tchaj-wanem má v dnešní době zhruba asi 15 států světa, ale jsou to státy typu Tuvalu, Cookovy ostrovy a podobně. Tento dokument, který jsem si měl údajně objednat, doručil 13. ledna letošního roku pravděpodobně pracovník čínské ambasády přímo k tomuto pultíku. Nechal si potvrdit jeho přijetí, razítko podatelny. Ostatně vidíte i na tomto originálu. Odmítám jakékoliv spekulace na téma, že si kancelář prezidenta republiky měla objednat výhružný dopis z čínské ambasády. Jako zcela nepravdivé a falešné. Vykonstruoval jej nízkonákladový a málo čtený deník N s úmyslem očernit mě, pana prezidenta a kancelář prezidenta republiky. Nejsem advokátem Číny, ale dobré jméno mé a pana prezidenta budu hájit. Odeslal jsem do deníku N otevřený dopis, ve kterém novináře vyzývám k omluvě nebo k doložení jejich tvrzení. Pokud tak neučiní, budou následovat další právní kroky, v krajním případě nemohu vyloučit ani žalobu. Kdyby celá věc nebyla tak smutná, musel bych se smát, jak novináři, kteří nejdříve s pana Kubery léta dělali zastánce Číny a politického souputníka pana prezidenta v této otázce, z něj najednou dělají bojovníka proti Číně a oběť tohoto boje. Jaroslav Kubera opravdu nebyl ani vyhraněným příznivcem, ani odpůrcem Čínské lidové republiky či Tchaj-wanu. Například v lednu 2019 se sešel s čínským velvyslancem a zastal se jeho i firmy Huawei ve sporu o možnost, aby se tato firma mohla podílet na výstavbě sítí 5G v České republice. Za tímto svým názorem si pevně stál, i když na něj tehdy veřejně útočili senátoři Václav Láska nebo Marek Hilšer, kteří z něj dnes naopak dělají takřka tchajvanského disidenta. Současně však v březnu 2019 oznámil svůj záměr jet letos na Tchaj-wan na oficiální návštěvu spolu s podnikatelskou misí. A za tímto svým záměrem si opět pevně stál a nedal si ho rozmluvit. Ani panem prezidentem Zemanem, ani čínským velvyslancem. S čínským velvyslancem se Jaroslav Kubera ostatně jen v roce 2019 sešel minimálně dvakrát. Nejdříve v lednu a pak na oslavě 70. výročí Čínské lidové republiky v září. A to by asi nedělal, kdyby mu pan velvyslanec vyhrožoval. Nechci se pasovat do role strážce odkazu Jaroslava Kubery, ale čistě z lidského hlediska je mi velmi líto, jak se jeho památku snaží zneužít k vlastnímu zviditelnění celá řada politiků a různých šarlatánů. Ať už jsou to senátoři Láska, Hilšer, Fischer, kteří na Jaroslava Kuberu zřejmě kvůli cestě na Tchaj-wan nevýbíjavě tlačili, nebo třeba předseda STAN a pan Rakušan. Posledně jmenovaný se opakovaně angažoval v usnesení zahraničního výboru sněmovny a zval mě tam na kobereček, aniž by k tomu měl jakékoliv právo. Sněmovna není kontrolním orgánem prezidenta a jeho úřadu. Jako úředník kanceláře prezidenta republiky spadám výhradně do kompetence pana prezidenta, který je nejvyšším voleným představitelem České republiky. Pořád ještě u nás platí ústava, která dělí moc na zákonodárnou, výkonnou a soudní. Pan prezident je nejvyšším představitelem moci výkonné a sněmovna je mocí zákonodárnou a nikoliv výkonnou nebo soudní. A pan Rakušan by to měl vědět. Přesto jsem zahraničnímu výboru poslanecké sněmovny odeslal své podrobně zpracované stanovisko, objasňující celou záležitost a nechápu, proč si stále dokola vyžádávají ten stejný dokument, který mají k dispozici již několik měsíců. Zřejmě kvůli mediálnímu zájmu. Nejtrapnější roli v celé věci ale sehrál Petr Kostka, bývalý tajemník Jaroslava Kubery. Člověk, který se staví do role důvěrníka pana Kubery, který se o něm ale nikdy nezmínil a nedal mu ani přístup k důležitým dokumentům. Jinak by totiž věděl třeba o schůzce nejvyšších ústavních činitelů z října roku 2019 a o zápise, při kterém Jaroslavu Kuberovi cestu na Tchaj-wan nedoporučili všichni přítomní. Nedal mu dokonce ani ten dokument, který se nyní snaží vydávat za výhružný dopis. Ten místo toho zůstal v aktovce, kde ho Jaroslav Kubera zřejmě zapomněl, což jen dokazuje, jakou důležitost mu přisuzoval. Nulovou. Ve snaze zachovat si svou práci v kanceláři předsedy Senátu se nestydil hát o věcech, o kterých nic nevěděl a ani vědět nemohl. Pasuje se navíc do role, ze které se snaží rozhodovat o zahraniční politice České republiky. V rozhovoru pro Echo 24 sám přiznal, že nesouhlasí s hradní politikou ve vztahu k Číně a poté začal organizovat cestu na Tchaj-wan, což mu jako úředníkovi vůbec nepřísluší.
Celý takzvaný výhružný dopis čínské ambasády Jaroslavu Kuberovi je od začátku do konce typický případ, kdy si média uměle vyrábějí kauzy na politiky, které z ideologických důvodů nenávidí. Protože některá naše česká média už dlouhodobě nejsou schopná podávat objektivní zpravodajství, rozhodl jsem se s nimi nekomunikovat a neposkytuji jim žádná vyjádření. Cokoliv bych jim řekl, překloutili by Česká televize, Respekt, Aktuálně nebo Deník N do přesného opaku. Proto vznikla tato krátká reportáž, aby si občané mohli na věc udělat vlastní názor. Moc bych si přál, abych takové věci nemusel dělat, ale obávám se, že tohle mé přání zůstane nevyslyšeno. A to je celý příběh jednoho listu papíru ve formátu A4.